Tak, zkusíme předvést klasickou baskickou pojistku. Zde. Tady je ta vodišťovací páčka. Není to úplně klasický bask, je ta kombinace triatloku. Nebudete asi vidět, ten pohyb té páčky je velice mizivý. Takhle to vypadá. Doufám, že ta kamera to zabírá nějak rozumně. No, zavostři se. Je to vidět trošku, když se zatlačí dozadu, tak by měl být vidět pohyb té páčky. Vahadlo je uložený vlastně volně, na oválu. To je vlastně princip triatloku. Plus baskická pojistka k tomu. Já asi myslím, že všechno.